hostí. Mám dva páry a každý pár sebou. Teďka zase si dějmo. Trochu sejít. Teď to tam, teď tam tam a teď ten jeden pár má. Holoubata, výpady na zemi, teďka to bude. Kde je? Já jsem našel kozy. Babi, našel jsem kozy. Oče, jen vám za jedně se ukážu. Babi, kozy. Thank you.